Čaute lidi, já vás vítám u videa z iSketche, jmenuji se Tomáš. Kdybyste chtěli zahrát hry třeba, tak dám do popisku videa, co hraju. No a hokejka fusekle. Aha, no, jako já neumím moc písavnost, že jakoby, takže jako musím pořádně se dostat do toho. Pán Anděl, kloboučník, smile, nohy ne, leva nohy, co? Chodit, tohle nevím teda. Boty! Aha, on jakože myslel toto, jo tak. Tak to jo. Čára, obličej, P, tečka, pizza, pizza, jebák, zholenec, ubičky, pepa zdeba, jebák, vyrážka, int. Ježiši, já se to musím dostat. No tak, já nevím, no. Stůl, obdelník, pistol, Tetris, samopal. Jo, to se trefí poprvé. Tak to jo, tak to nebylo no, tak to ne. Jaj. No, ne. Těžký. Samopal. Jaj. Můžeme zahrát, jako iSketch můžeme zahrát. Hraju třeba Robocraft. Rast.